Tak, dobrý den, dobrý večer, já vás vítám u našeho, nebo spíš u mýho videa. Zase po dlouhé době, já vím, zase dostanu vynadáno, ale to nevadí, protože já jsem si teďka udělala všechny resty, kde mě chyběly prostě dělání výkladů a slíbila jsem výklady prostě, že stihnu do konce roku ještě nějaký udělat, takže jsem to všechno tak honila, honem. Ale všechno jsem stihla. Tak, všechno jsem stihla. Vzhledem k tomu, že nevím, jaký téma teď udělám, asi to prostě udělám tak nějak, jak se říká, nechám tomu volný průběh a uvidíme. Já si tady zatím připravím takhle kartičky a chtěla jsem se s vámi podělit o moji radost. Já mám tady toto šampaňský, jakoby víno. A tady tu knížku. A já jsem se chtěla s váma podělit o jednu moji radost, že jsem dostala krásnou pracovní pozici, takže jsem s váma chtěla tak trošku oslavit. A vzhledem k tomu, že nám začínají nový roky, po novém roce budou krásný čísla nám tam začínat hnedka, takže jsem si říkala, že zkusíme spíš udělat výklad teďka na téma asi zřejmě, co krásného nás čeká v novém roce. Jaké novoty, jaké začátky, budou tam nové lásky, budou tam nové obzory v pracovním záležitostech a tedy a ostatní. Takže já jsem si připravila i tuhle knížku. Tuhle knížku já jsem si hrozně oblíbila, protože do ní fakt koukám skoro každý den. Každý ráno si nenápadně prostě nalistuju nějakou stránku a vždycky v té stránce, na kterou kouknu a tu si přečtu a vím, že to mám ten pro ten den. Můžete si vybrat obě klidně, jo, ty stránky, ale je to opravdu nádherná knížka. Já tam mám záložky, protože já jsem si tuhle vytáhla, tu stránku s číslama 222. Jo, což je prostě číslo. Já jich teďka mám strašně moc, těch čísel vídám. A to prostě nám ty andělé ukazují, že jdeme správným směrem. Opravdu jdeme tím směrem tak, jak bychom měli jít. Tak jdeme správně, i když si třeba myslíme, že ne, ale jdeme tím směrem správně. Tak, každopádně tuhle knížku mají všude v knihkupectví nebo na internetu ji najdete určitě taky. Jo, takže určitě vám ji doporučím. Je nádherná, má krásný i obal. Tak, tohle odložím a jdeme teda na ten výklad. Já si s dovolením na to napiju, protože musím s vámi oslavit to moje příchod do nového pracovního procesu. Od prvního prostě čísla nádherný. Takže, koukneme na to, bude to všeobecný výklad. Každopádně osobní výklady ještě do konce roku stihnu udělat. Jo, teď jsem si udělala fakt nějakých restů, strašně moc restů jsem měla, takže stíhám to. Pokud byste chtěli osobní výklad, napište mi. Ještě do konce roku to stíháme. Jo, tak se nebojte, pod videem nechám jak e-mailovou adresu, tak tam nechám i telefonní číslo. Já jsem si všimla, že hodně mi spíš píšete na WhatsApp nebo mi voláte. Takže tam nechám jak telefonní číslo, tak tam nechám i e-mailovou adresu. Webové stránky už tam nedávám, protože na to moc nekoukáte, takže webové stránky teda mám taky, kdyby někoho zajímalo. Tak. Jejda, už jsem to viděla. Jejda. Tak, jejda, tady se nám otočilo kartíček. Tak já je otočím zpátky. No, vidíte to, a svět nám tady spad. Takže ještě jednou, já je najdu. Tady, já je otočím zpátky, protože já to takhle nechci, já si chci vybrat. Takže mě to dneska teda kartičky takhle hezky ukazujou, což je hezky. Ty energie jsou úplně nádherný dneska. Oni jsou pořád teďka, jako ten koncem roku je zajímavý, že ty energie jsou nádherný. Začínají být krásný. Tak, já si takhle vyberu s dovolením. No, podívejte se. 7, doufám, že to vidíte. 7 pohárů. No, říkám, že to začíná nádherně. Prostě co vás čeká v tom novém roce,
To je prostě, to já si myslím, že to bude fíčák. Příští rok to bude takovej fíčák. Někdo z vás tady bude hodně, no podívejte, kolo osudu. Prostě to bude nádherný. Tak, dle stačí. No, tak já to vidím tady úplně nádherně. Začátek nového roku, opravdu začneme tou 1.1 s těma jedničkama. Ten nový rok začne opravdu pro hodně z vás zajímavý, hodně plodnej. Ale tady má někdo hodně z vás má zavřený oči. Jo, jak tady ten, prostě jak ten malý princ, prostě zakrývá si oči a má strach. Jo, strach prostě z toho, co bude. Hodně z vás to tak má. Sešla jsem se s tím už minulý rok, ale letos to máme zas. Co se bude dít, Ježišmarja, a co zas bude příští rok, co to zas bude, jo, jede nám ta korona samozřejmě a sami takovýhle blázenci. Dobře. Ano, je to tak, máte strach. Máme tady měsíc, což měsíc znamená, že tady je hodně tajemství před náma, hodně nás, jakoby, bych řekla, že i my sami si zatemňujeme jakoby tu mysl, ale my sami víme, že dokážeme spousta nádherných věcí si vytvořit ve svém životě. Jo, dokážeme si přivolat, já nevím, když to řeknu tak, přivolat si nějakou osobu do svého života, přitáhnout si, já nevím, spousta věcí, ale vy od toho nového roku, když to řeknu takhle, máte fakt strach. Spousta z vás toho má strach, co bude. Nezatěžujte se vůbec tím, co bude. To jako vůbec. To jsem říkala, nikdy nedělejte to, že budete se zatěžovat tím, co bude. Vy ještě vůbec ani nevíte, co bude, jo. Vy byste si měli užívat teďka dne, vlastně teďka, jo. Teď si užívejte toho dne. Dneška si užijte, každý ráno vstanete, užijte si toho dne, jo, nepřemýšlejte nad tím, jak to bude po novém roce, co bude, protože hodně z vás tady má fakt hodně velký strach, jo, ale úplně zbytečný. Já vám to také řeknu, úplně zbytečně se bojíte, protože pro hodně z nás tady čeká hodně krásných věcí, máte tady kolo osudu, to kolo osudu, nebo kolo štěstí se říká. Někdo tomu říká kolo osudu samozřejmě, ale je to kolo štěstí a to prostě vidím jako kolo štěstí. Jo, že ten nový rok nám začne prostě krásně. Samozřejmě po kocovině takovou krásně asi nebude, ale vím, že to, podívejte, čísla 17, teďka mám na hodinkách, no tak to je jaký nádhera. Vím, že to kolo osudu nebo kolo štěstí tady není náhodou. Jo, je tady dáma, která prostě jde do toho nového roku s nadhledem. Jde opravdu s nadhledem a s nádhernou energií. Jo, nemusí to být dáma, může to být pán, ano. Pán, dáma, rozložte si to, jak potřebujete vy, ale prostě je to tady daný tak, jakože fakt jdete s tím nadhledem, s tou verbou do nového roku teď a tak. Příští rok si to uděláte prostě hezčí. Nebudete se takhle nutit. Když chcete něco udělat, udělejte to hned. Nečekejte na nový rok, jo? Udělejte to hned. Chcete udělat změnu, udělejte ji hned. Jo, je blbost čekat na nový rok. Jo, to říkám spousta lidem. Protože většinou čekají na to, no tak já po novém roce začnu hubnout, nebo já po novém roce začnu cvičit. Jo, prostě po novém roce přestanu kouřit. Ale proč? To prostě není důvod, že jo, po novém roce. Jestli chcete přestat, tak přestaňte hned. Jestli chcete hubnout, začněte hubnout hned. Jestli chcete chodit cvičit, tak začněte běhat hned. Teď se seberte a běžte ven. I když je venku tma, je tam nádherně, už jsem taky říkala, že se budu projít. Ale je tam fakt krásně. Proč to neskusit? Hned. Na co čekat na nový rok? Jo, nějaký předsevzetí. Ano, dejte si třeba předsevzetí, třeba, já nevím, nebudu jíst hovězí. Třeba. Že jo. Ale jako proč na nový rok čekat? Můžu to taky dělat hned. Můžu jíst jenom kuřecí a teď. Jo? Tak já se tady doložím, co nás teda čeká dál krásnýho. 4 pentakly. No krásný. 4 pentakly budou krásný nějaký novinky. Jo, já tady vidím tu dámu prostě jako ta dáma je taková. Já jsem teďka ta, vy na mě nemůžete, jo, taková prostě ta dáma. Zase ty meče. Tady je pořád někdo, kdo se furt bojí.
furt se bojí něčeho, že o něco přijde po novém roce. Nebojte se ničeho. Soud. To je jako kolo osudu nebo kolo štěstí, je soud. Jo, tady stejně bude muset něco skončit, i když držíte zuby nehty. Mírnost. Máme tady mírnost, ano, přesně, měli byste zmírnit v tom, co děláte. Zmírníte ty myšlenky, měli byste se zmírnit hlavně úplně, mně to přijde, že byste úplně napětý, jo, napjatý, prostě teďka, ano, chápu, jsou Vánoce, všechno chcete stihnout. Proč to neděláte z lehkostí? Nestihnu, no nevadí, no tak se přece nic nestane. Stane se něco, když nestihnete koupit kapra. Ano, chápu, je to nějaká tradice, ale tak ho nestihnu koupit. No a stane se něco? Nestane se nic. Prostě tak si dáte řízky. Jo, prostě sklidněte to. Já nevím, vy jste takový hrozně rozlítaný, roztěkaný prostě a teď máte strach, aby vám to vůbec dopadlo všechno a prostě to jsou ty Vánoce, no, ve stresu. Úplně zbytečný stres vánoční. Předvánoční stres je úplně snad nejhorší. To já už jsem to naučila jsem se toto, protože mě jednou moje babička řekla, že kam spěcháš, prosím tě. A já když jsem mi řekla, no spěchám, abych to všechno stihla, abych to měla všechno úplně perfektní. A ona mě řekla, a na co? Co ti kdo dá? Kdo ti to pochválí? Nikdo. Jo, tak na co se budete stresovat? Děláte to pro sebe nebo pro ostatní? Proč se budete pro ostatní stresovat, když to ostatní nedělají? Jo, opravdu nestresujte se. Babička v některých věcech, moje babička měla fakt pravdu. Nebo má, babička ještě žije, má pravdu v některých hodně věcech. Že starší lidí. 8 holí. Zase nějaký strachy tady. Když ne meče, tak tady máme holé, dobře? Eso poháru. Říkám, prostě tady budou krásné začátky v tom novém roce. Nemusíte se toho nového roku vůbec bát. Eso poháru. 9 z holí. Furt tady máme někoho, kdo prostě tomu nevěří, že ten nový rok může být o 100% lepší, než je tenhle ten rok. Proč se tomu tak bráníte? Nebraňte se tomu. Rytíř poháru. Jsem chtěla říct řidič. Rytíř poháru. Tady k někomu jde nějaká nová láska, bych si typla. Mně to tady jde do lásky. A královna mečů. No jasně, tady někomu jde velmi láska. Po novém roce se tady asi budou hodně lidí divit. I zadaný, i nezadaný, jo, pozor. Zadaný i nezadaný. Vám sem jde opravdu nějaká osoba. A dejte si pozor na to, jestli jste zadaný, abyste se fakt do ní nezamilovali. Protože tady by mohla být po novém roce nějaká fakt úplně nová, kterou vy vůbec nevíte, neznáte, nečekáte ji. Nějaká láska. Já bych se ani nedivila, protože ten nový rok bude mít tak nádherný čísla, že ta láska tam pokvete sama. No, 9 pentaklu. Krásný. Krásný. A máme tady esoholí. Esoholí, já tady na konci balíčku máme esoholí, jenomže já tohle esoholí tady vnímám jako úplně nové, skvělé začátky, jo. Někdo to vnímá jinak, ale já tohleto esoholí fakt tady vnímám jako, že jdu za novýma začátkama. Otvírají se mě nové obzory a nové možnosti, nové pracovní místa, opravdu nové ty lásky a nových dalších věcí. Já to tak prostě vnímám, nevím, někdo to má jinak, jo, každá kartářka, samozřejmě každý kartářka a kartář, nebo jak to mám říct, každý muž, který vykládá karty, to pak prostě vnímají jinak, jenomže já mám prostě vnímání jinačí, mám takový, bych řekla, vnímání hodně, takový hodně citlivý, jakoby, no. Jo, že prostě já si dokážu přivolat osobu, aby mě zavolala, prostě řeknu to jeden den a druhý den ji volá. Jo, prostě jsem taková, prostě taková jsem. Tak, co nám k tomu řeknou naše andělské kartičky? Tak, po novém roce máme tady zlepšení zdraví, jasně, to musí být, jasně, zlepšení zdraví, co pak jiného, že jo?
Poslouchejte více svoji intuici. Pokud svoji intuici moc neposloucháte a nevíte, co máte třeba dělat, tak se trošku zastavte a zamyslete se nad tím, co vám říká vaše intuice. Ne, co vám říká rozum. Intuice. Každý ji máme. Někdo ji má silnější, někdo ji má slabší a někdo ji má, ani neví, že ji má, když to řeknu takhle. Tak, co dál? Pozor, příští rok to všechno bude na vás. Jak si ten nový rok začnete, tak vám ten nový rok se vám hezky rozjede. Tak ode dneška za rok bych řekla, že tady opravdu začnou být ty změny. A tady mě vypadly 2. Tak. Hledejte znamení po novém roce, hodně moc znamení. Někdo mívá hodně ty čísla, jo, jako já prostě jedu čísla. Takže může to být cokoliv. A meditace přináší odpovědi. Někdo by tady měl začít i trošičku nad sebou přemýšlet nad tím, ne nad sebou, nad tím, jestli by neměl zkusit začít meditovat. Jo, těm, který jakoby to láká, nebo chtěl by to někdy zkusit a bojí se toho, klidně do toho běžte. Nic to není špatného, je to spíš naopak velmi dobré. Meditace, jak se říká, přináší odpovědi. I já jsem našla v meditacích hodně moc odpovědí. Jo, takže takhle máme ty kartičky. Krásný. Tak, já ještě přidám další, protože jsem tady nebyla dlouho, nedělala jsem videa. Já mám teda dneska úplně hrozně zalehly uši, jo, takže jako nevím, jestli moc nekřičím. Tak, tady máme kartičku dýchejte. Dýchejte. To znamená, když jste jakoby v pozici, jako já třeba někdy úplně nervózní a nevíte, prostě jste taková vystresovaná, tak se zastavte. A zhluboka se nadechněte a vydechněte. Asi to udějte 3krát nebo 4krát, nebo tolikrát, kolikrát cítíte, že to potřebujete. Jo, to dýchání fakt jako vás tak uklidní. Opravdu vás uklidní, i kdybyste byla ve stresu, já nevím jak velkým. Jo. Tak, teď se nám tady otočila. Čas jít. Tak tady je kartička pro někoho, je čas jít. Je čas se asi pohnout z místa a nesedět na jednom. Jo, je to tady prostě pro někoho. Nebude to pro všechny. Jo, je tady opravdu málo z vás, který sedějí fakt jakoby na tom místě a nevědí. Je tady opravdu ten čas jít, zvednout se a opravdu jít. Tak. A nový začátky. Ano, nový život, nový začátky. Tak to po tom novém roce to bude hodně moc zajímavé. Hodně moc zajímavé po tom novém roce. Tak, já ještě hodím tady asi 1 nebo 2 mrknem, co nám tady anděle ještě chtějí říct. Autorita. Autorita. Možná bych se přiklonila k tomu, jestli nevíte něco s něčím poradit, tak se zeptejte někoho vyššího, jako třeba rodičů. To je většinou taková ta autorita naše, že jo? Nebo, nevím, problém v práci nevíte, zeptejte se vedoucího, šéfa. Já si myslím, že vás nepošle do háje, pokud to není nějaký arrogantní, nechci být prostá. Tak další tady máme. Jste pochopeni. Vás něco trápí, hodně z vás něco trápí, ale věřte tomu, že jste pochopeni. Jo, ale nemůžete se trápit sami. Měli byste to trápení utnout. Po novém roce doporučuji, pokud se trápíte, tak po tom novém roce začněte prostě dělat to tak, abyste se netrápili. A pokud je někdo ve vašem okolí nebo ve vaší blízkosti, kdo vás trápí, tak se toho člověka prostě straňte. Jo, zkuste si ho prostě z toho vašeho života nějakou, jestli to jde, fakt jestli to jde, tak nějak odstranit. Jo, kolega, nevím, někdo z nějakých vzdálených příbuzných. Jo, samozřejmě horší to je, když to je manžel nebo přítel, že? To už je pak horší. Tak a vyjádření. Po novém roce bychom se měli velmi dobře vyjádřit a myslím si, že bychom se měli vyjádřit tím stylem, aby nás všichni pochopili, co vlastně vůbec od toho života chceme, aby věděli, co chceme my a ne, co chce
co chtějí oni. Já se omlouvám. Já zkusím tady najít teda ještě v těch mých kartách ještě jedny karty, jestli je najdu. Já už jsem je strašně dlouho neměla v ruce, ale mám je. Tak, ještě jedny andělský karty je tady dám. Tak jedna mě vyskočila. Co pak nám tady? Jasně, no. Tak je to tady, no. Já jsem si to tak trošku myslela. Je to anděl ochrany před šikanou, jo. Může to být... to je přesně ta autorita, abych to viděla spíš jako může být šikana v práci. Jo, někdo může být hodně šikanovaný v práci, nebo má, nechci říkat opravdu domácí násilí, nebo prostě nějaká psychická, taková ta, je toho hodně, jo, toho strašně moc teďka, před těma Vánocema, prostě ten stres a prostě to, fakt jako jestli máte někdo nějaký problém s tím, tak opravdu nebojte se a ptejte se, nebo nechte si poradit prostě, protože nechat se šikanovat, nebo nechat se když to řeknu takhle třeba od přítele nebo od manžela, nechat se psychicky týrat, vydírat, to je strašný, to je něco strašného. Pokud v tom něco takového jste, tak jako fakt se zvedněte a jděte. Vyjádřete se, jo, tady máte to vyjádření a je tady čas jít, takže nám to tady krásně úplně tady koluje. Potom a máte tady nový život. Po tom novém roce, nečekejte na nový rok, pokud máte fakt takovýhle problém nějaký. Já doufám, že ne teda, tak fakt to udějte hned. Jo, nečekejte na nový rok. Po novém roce si řeknu odejdu. Ne, udělejte to hned. Je to úplně jedno, jestli jsou svátky nebo ne. Prostě odejděte. Jo, odejděte hned, pokud máte takovýhle problém. Já doufám teda, že ne, že jste všichni v pohodě. Ale to nikdy člověk neví, že jo. Tady se mě otočila jedna karta. Zase. Anděl ochrany před stresem. I my tady máme hroznýho stresu na ty svátky, teda ale úplně hroznýho. To je stres, to je šikana, to je prostě... K tomu nic nedodám, protože... Tak, něco lepšího. Anděl romantiky, ano, romantika, láska. Jak jsem říkala, tady někomu jde po novém roce, tady fakt potkáte někoho, kdo vám převrátí váš život úplně zhůru nohama. Ale opravdu, jak já říkám, zadaný i nezadaný. Pozor na to. Je tady fakt, tady přijde taková bomba po tom novém roce, že tadyhle fakt někdo přijde a otočí vám tak váš život úplně o 99 stupňů, jak se říká, že nebudete vědět co. A co teď, jo? Takže vás upozorňuji dopředu na tohleto. Bacha na to. Zadaný, nezadaný. Já vám to teda ale přeju. Fakt vám to hrozně přeju. I těm zadaným. Protože potkat někoho, kdo vám otočí vás život 99 stupňů, je prostě bomba. Někdy. Fakt bomba. Tak já vám tady dám kartičky ještě pro radost, o kterých jste si mě psali, ale oni nejsou moje. Já jsem si je objednala taky z internetu. Tak co? Vám tady dám kartičku pro štěstí. Dnes čas s přáteli, ano. To jsou ty svátky, Vánoce a tedy. Jasně, trávte čas s přáteli, proč ne? Doporučuji, pokud jste sami, běžte s přáteli. Příznivé období bude po novém roce, velmi příznivé období. A co bude ještě dál? A pusťte se obav. Vůbec se ničeho nebojte, že po tom novém roce to prostě nebude tak jako podle vašich představ. Já si myslím, že po tom novém roce se budete všichni tak strašně divit, jaký se začnou dít změny. Tak, jasnozřivost a ještě tady hodím jednu kartičku. Krční čakra. Krční čakra, no tak to víme, o čem mluvíme, že my to máme v té hlavě. Láska je odpověď. To je poslední kartička ode mě. Láska je odpověď. Takže myslím si, že za mě dobrý. Doufám, že jste viděli všechny karty. Já jsem se ani nepodívala, jestli jste ty karty všechny viděli. Já doufám, že ano. Tak, láska je odpověď. To je krásný. Já přemýšlím, jestli vám sem nemám dát ještě nějakou kartu, ale já už asi všechny mám tady. Jo, nemám. Mám tady ještě anděle lásky.
Anděle lásky, sem dám jednu jedinou kartu pro všechny z vás. Co nám tady vyskočí za kartičku? Anděle lásky. Protože anděle lásky jsou prostě anděle lásky. A když nás čeká po tom novém roce nějaká ta nová láska, tak co nám anděle lásky doporučují? Nebo co nám tady vyskočí? Tak. Buďte optimistický. Krásný. Tak to se hodí úplně nádherně. Buďte optimistický. Pozitivní myšlení a víra vám přinese milostný vztah. Tak vidíte to. Takže ne. Takže ne. Takže takhle bych to asi uzavřela. Za mě si myslím, že dobrý. Určitě, kdo chce stihnout ještě do konce roku osobní výklad, napište mi. Já jsem zase pro vás udělala akci a jsem ráda, že jste si hodně moc psali o ty výklady, protože hodně z vás potřebovalo pomoc a jsem ráda, že jsem mohla pomoct. A že jste mě za to strašně moc děkovali, jsem fakt vděčná za to. Každopádně pod videem bude telefonní číslo, na WhatsApp, můžete mi i zavolat, nechám tam e-mailovou adresu a budu se na vás strašně moc těšit. Tak se zatím mějte krásně a užívejte života.